Holky, holky jdou, to je k zbláznění. Holky, holky jdou. Tak se nacházíme v Hypernově a je tady výstava těchto figurin. By měl být Gandhi. No, tady máme Pavla II. Matku Terezu. Tohle to máme Belmonda. No, tak tady máme Mercurio. Tak to je Dominik Hašek, nebo by měl být. Holky, holky jdou, mám zasmámení. Teď nedají mi spát, budu se jich bát. Zas ty holky, holky jdou, do mých snů se spát. Ten hroznej těžkej sen, to neustálý mučení, teď končí, když mě probudilo silný zvonění. To nezvoní mi v uších, to někdo chce jít k nám, a tak hop z postele ven a dveře otvírám. Holky, holky jdou, to je k zbláznění. Holky, holky jdou, to není mámení. Teď zaplavujou dům, to už není sen. Ty mý holky, holky jdou, přát mě dobrej den. Ty mý holky, holky jdou, přát mě dobrej den. Kdo z vás má hlas jak zvon, tak ať jen chytne tón a jedem a ať to prčí. Tak páni, dámy a paní.
hodinám půjdu hrát, tak s Bohem na stokrát. A stám někdy nás vedanou. Všechno se jak